Městská policie Ostrava, dobrý den. Dobrý den, u telefonu řidič autobusu UDP. Myslím vás, bylo by možné nějak rychle poslat nějakou hlídku na obratiště Opavska? Já mám v autobuse nějakého blázna na něho radši ani nemluvím. My průběh, ale to jsme také, my jo, my byli mít prvý autobus. On to říkal, on na vás nic nepodává nic, on říkal, že je to vlastně v pohodě všecko. Vemte si tu bundu ze země a kolegové už vám pak řeknou zbytek, jo?